Jsem jeden z mála Čechů, kteří už se dvakrát rebirtli v novém Pet Simulator 99. Ano, hoši, zatím se rebirtnul jenom Dodo a já teďka jdu na druhé místo v českém žebříčku. První byl Dodo a já teďka snad budu druhý, takže aktivovávám tady tohle TNTčko a jdeme na to. Musím to pofarmit, snad z toho dostanu nějaký dobrý coiny, abych to měl co nejvíc nafarmené a tady to TNTčko jako dává brutálně dobře, hoši, a mám teďka 427. Abych ale měl na tady tu 50. areu, tak půjdu teďka do plazy, která je na třetím, tady, a v plaze si koupím TNTčko, které mi teda dovolí snad dodělat tady ten level, ale nevím, jestli tam to TNTčko bude, protože plaz je zatím hodně málo, hoši, takže uvidíme, jak to bude fungovat a jestli tam teda nějaké TNTčko bude. Tak jo, hoši, jsem na plaze a TNTčka tady vidím 3 za 3000, jo, to není moc úplně. Potřebuji tam to velké, tam to nahoře, jo, to se mi líbí, za 15 kámo tisíc, jo. Není tady někde levnější, jako sorry, ale 15 je fakt ranec za TNTčko. Ještě to velký, kámo. Já koupím tady ty 3 a uvidíme, jestli to bude stačit. Jdu zpátky do hry. A jako za mě, ten druhý rebirt je brutálně těžký, hoši. Ale my teďka to vyzkoušíme, jestli to půjde tady s těmahle TNTčkama. Koupil jsem si tady tyhle Game Passy, kdybyste si chtěli inspirovat, tak mám plus 15 petů, autotap, autofarm, za mě to jsou jedny z nejlepších. Tak jo, jsme tady a my teďka potřebujeme tady dát to TNTčko k tomu magnet flagu. Jdeme na to. Tak jo, máme tady items, hodím ho tady, TNT, jdeme na to, hoši. Dávám ho tam, tak pojď. OK, máme na to? Prosím, ať už to vyjde. 890, 500, mám to, hoši, stačilo mi. Let's go, vyšlo to, kupuju to, mám na druhý rebirth. Jsem tady. To je finito, tady bude dojo a to dojo bude kdy? To je ten update, který bude 9. Jo, takže 9. bude update dojo, OK, mega nice. Já tady teďka nechám farmit pety, jdu se podívat na spawn, co se nám tady tím všechno otevřelo. Hoši, a já bych teda dal největší tipy na to, ať si šetříte ty dynamity a ty dynamity vám hodně, ale hodně pomůžou, hoši, OK? Mám tady 63. nejlepší vajíčko, padá z něho co? Otevřu jich 7 a padají z toho ninja věci, ninja maskot, ninja turtle, OK? A ty potom asi můžou i fusenout, hádám. To je docela zajímavý. A tady tihle s tím mají kolik damage? Tady ti by měli mít nějaký docela dobrý damage, si myslím. 26 000 damage, tak to je brutální. Finally, jdeme na to. Jdu se portnout do poslední Fire Dojo lokace, hoši. Dodo mi říkal, že to je mnohem lehčí potom farmy, takže já se rovnou rebirtnu a uvidíme, co je na tom pravdy, hoši. Jdeme na to. Rebirth 2, poslední rebirth, jdeme na to. Můžeme se vytvořit klan, můžeme dát auto hatch, budeme mít o 75% větší sílu a můžeme hatchovat huge pety a potom nějakých dalších hodně rewardů. Dáme rebirth? Tak, jdeme na to za 3, 2, 1. Kámo, druhý rebirth v České republice. No, nevím, uvidíme. Nejsem si jistý, ale minimálně z YouTuberů určitě. Let's go! Hoši, právě si můžete koupit nový Pet Simulator merch, který je tady na stránkách štěpsmerch.cz. Si můžete koupit takový krásný Pet Simulator motiv, a nebo štěpskru krásný modrý tričko. štěpsmerch.cz, běžte se tam podívat, do prvních objednávek dávám huge. Hoši, teďka to natáčím, je 1.12.22.06, takže jsem teďka druhý, jo, takže si to nepleťte, kdyby náhodou. Rewardy, tak jo, co máme za rewardy, hoši? Bag of Diamonds, 25 000 diamantů. Ha, to není špatný. Pak tady máme komety, Toybone, Giant Coin Jar, máme tady Squeaky Toy, Toyball a Hasty Flag. A máme tady TNTčka, let's go, hoši. Hezky. Máme tady hodně věcí. A máme auto hatch konečně, takže konečně budeme moc farmit. Já teďka rychle, dívejte, jak rychle to dáme, jo. Dívej, otevřu první lokaci. Škoda, že to neotevírám rychleji, já bych to potřeboval otevírat trošku rychleji, kámo. Tady další lokace. Kámo, tak ty to jede docela dobře. Jak rychle to zvládnem otevřít? Protože my to stihneme otevřít hodně rychle. Jako 50 levelů potřebujeme, ale zase ti peti jsou brutálně silní teďka. Jakože brutálně silní. Teďka dívejte, hnedka další. Tak jo, schválně, jestli to bude takhle tak furt, anebo jestli to začne být někde trošku těžší už. Kámo, ten druhý rebirth je hodně worth. Založíme si klan ještě, jdeme na to. My klan, dám vytvořit klan, hoši, a klan tag bude STPS, jako štěp, chápete. Připojďte se k nám, tak jo, dávám create, tak a za 300 robuxů, tak co mám dělat, no, tak pojď, 300 robuxů a máme klan, hoši. Máme náš klan, takže se můžete napojovat, nebo já vás musím pozývat, teďka si nejsem jistý. Počkej, já tady, jo, dobrý, teďka si ho kupuju, jdeme na to. Mám klan, hoši, let's go. Můžu vás tady pozývat, mám tady klan a můžu vás tady pozvat, takže kdybyste v tom někdo byl hodně dobrý, tak mi napište a určitě si můžeme domluvit. Já teďka teda mám svůj klan a jmenuje se Štěps a Štěps Crew, OK? A tam se asi budou vydělávat diamanty, že? Něco jako banka to bude. To je zajímavý, nejlepší klany už mají 14,5 milionu, kámo, což je docela hustý. Já teďka se tady dostanu přes tady tyhle array
Kámo, jsem docela hotovej z toho, jako to je docela brutál, to, co mají ostatní lidi už. Další rank, tím pádem budu moct mít další pety equipnuté. OK, hoši. Dívejte, 1, 2, 3, 4, OK. Tak to dává, tak jo, jdeme hnedka na další ten. Potřebuji teďka dohrát tuhle hru, OK, to je to nejjednodušší a nejhlavnější, co musíme udělat, takže jdu rovnou na to. Je to tady, chlapci, jsme v levelu 45 a my musíme teďka už jenom dokončit a budeme mít hotovou celou hru, OK. Dokud nebude update, tak to nebudeme mít ještě co dělat, ale my si určitě něco najdeme, jako jsou třeba obíčka a td. Takže já si tady popnu všechny dobrutky, co tady mám, všechny ovoce. Dám si tady i tady tu kačenku, která dává o 25% větší damage a je rychlejší. A potom my tady jenom budeme sbírat ty pety a budeme mít už 8. Máme 8, jsme v levelu 45 a pak už jenom 5 levelů a budeme to mít hotový, hoši. Tak jo, další level máme hotovej a ukáž. Super, už mohlo být, ukáž, budeme mít 45, jo, máme 45 a teďka jdeme do další lokace, 48 a dáme si tady ještě konžáru a dáme si tady ještě třeba tady tyhle ty kostičky, které dávají damage a doděláme to. Už to jde, hoši, upřímně docela pomalu, ale furt to nejde úplně špatně. Už mám 92 a chybí mi už jenom kousek a pak budeme v té další lokaci. Ta další už jako bude chtít mnohem víc úsilí, kámo. Chtělo by to obejít merchanty, jestli tam někdo něco má, ale kámo, ty kokos, mám 98, už mi fakt chybí jenom kousek. 99, budu mít kilo a pojď, kámo. Pojď, kilečko. Farměme, hoši. Potřebuji ty... Tak, mám kilo a teďka to otevřu. A už mi chybí jenom 2 levely, hoši. 2 levely a mám to. Dám si tady autofarm a jdu se podívat po merchantech. A teď mi došli, si můžu ekvipnout další pety, takže rovnou kupuju, hoši, rovnou kupuju. Mám to. Já jich můžu koupit fakt hodně. Teď mám 39 petů, kámo. What? To je hodně hustý, ale už mi dochází diamanty, tyjo, docela. Měl bych začít prodávat další pety, kámo. Tyjo, tady ten merchant to moc nemá. Zkusíme si otevřít ten další respect level, ale to taky nebude úplně hnedka, že jo. No, uvidíme. No, teďka už mi to moc nejede, tyjo. Měl bych si popnout nějaký lepší potion, hoši. Já tady jenom se sbírám, ale popnu si třeba lepší damage a dám si ještě tady nějaký věci, jako třeba magnetickou vlajku a hodím tady konžáru, hodím tenisáky, kostičky a nechám to dojedno. Uvidíme, za jak dlouho to bude hotový. Tak jo, máme 200 briků tady těchhle z těch platinových a budeme moct jít do další lokace. Otevírám to. Tak super. A tady na tuhle potřebujeme 500, kámo. A to je ta poslední area. To je konec, že tam? Jo, je to tak. Takže tady hodím pety a budeme to muset dofarmit, hoši. Jdeme na to. Tak počkej, dám tady item. Obří TNTčko, už ho nic jiného nepotřebuju. Tak jo, kolik za to dostaneme, hoši? Hodím tady ještě tu vlaječku magnetickou. Tak pojď, počkej, to bude docela rychlý možná. OK, počkej, to dává dobrý bomby. To dává dobrý bomby. Mně to dalo 320, tak to máme dofarmený za chvilku. Dám si giant coin jar a uvidíme, co za to dostanu, no, jakože když se mi to naplní, ale nechám to farmit chvilku. Hoši, mám tady speciální odměnu, která je za, nevím za jak dlouho hraní, ale je hodně dlouho. A pojď, co jsem dostal? Kámo, dívej se, já jsem to díky tomu dohrál. OK, co jsem to všechno dostal? OK, co jsem to všechno dostal, kámo? A mám to dohraný, takže jsme dohrali Pet Simulator 99, takže už zase jedeme jenom sidequesty, hoši, máme 2 rebirty a dohráli jsme to. Díky, že jste se koukali, miluju tu hru. Mějte se krásně, nazdar, čau.